A pokračujeme, upřesňujeme, doplňujeme, rozšiřujeme jednu z hlavních zpráv dnešního dne. Dnes ráno v Černém moři byla ruská velká výsadková loď Cezar Kunikov byla poškozena. To oznámil generální štáb ozbrojených sil Ukrajiny. Jednalo se o společnou operaci ukrajinských ozbrojených sil a hlavního ve zpravodajské zprávě Ukrajiny, v důsledku které loď potopila. V okamžiku zásahu se ruská loď nacházela v teritoriálních vodách Ukrajiny, nedaleko od Olubky. Hlavní zpravodajské řízení oznámilo, že pro operaci použité pro zničení ruské válečné lodi právě teď dron Magura, o kterém jsme si nedávno připomněli v našem vysílání, ukrajinské speciální služby pouštěly drony z dočasně okupovaného území, z okupovaného Krymu, z pobřeží nedaleko města Alubka. Cezar Kunikov je velká výsadková loď, která může být použita k pokládání minových polí a také k přepravě výsadku. Posádka čítá 77 lidí. Zúčastnil se operace v Kosovu v roce 1999 ve válce proti Gruzii a podporoval syrskou armádu. Byla spuštěna na vodu v roce 1986 a byla vytvořena v Polsku v Loděnicích v Gdaňsku. Informační odpor Alexandr Kovalenko.